Pracovní den, tak si mnozí z vás udělali čas a přijeli oslavit tento krásný festival. Bude předcházet uctívání krav, takzvaná Gopuja, a měli bychom si říct krátce něco o tom, proč uctívat krávy. Jelikož jsme osobní hnutí, celosvětový osobní hnutí, a veškeré aspekty, které děláme, by měly mít stejný charakter, tak i péče o krávy a starání se o krávy, ochraňování krav, má tuto osobní podobu. A pokud je někdo osoba, je nám na blízku a je s námi každý den, tak vyžaduje určitou dávku pozornosti, úcty a péče. A to je přesně to, co se snažíme všichni oddaní na farmě, aby krávy dostaly všechno to, co každá osoba potřebuje. Každý víme všechno ohledně té filozofie, proč říkáme krávě matka, a to nebudeme zbytečně dlouze rozebírat. Každý víme, kolik nám toho kráva může dát i za tak málo, co ona potřebuje, a co všechno se dá vyrobit z mléka například, a jak moc léčivé jsou všechny věci, které nám kráva dává, a tak dál, a tak dál. Jaká je závislost člověka na krávě, na poli a všech tří elementů navzájem. A každý, kdo čte knihy Šrily Prabhupády, tak přesně ví, jaký je hluboký význam krávy v lidské společnosti. Kdo se díl zdržel na farmě a měl tu čest s krávami pracovat, tak může vědět, že každá z těch kráv je osobitý charakter a má své vlastnosti, své zábavy a tak dále, tak dále. Například dneska jsme zjistili ráno, že večer měli volíci mezi sebou zábavy a museli jsme jednoho z nich léčit malým způsobem. A byl jsem osloven, abych řekl nějaký příběh. Příběhů je spousta, vždycky, když to má přijít, tak si na žádný nemůžete vzpomenout, když si to znáte. Tak já bych v rychlosti řekl z mojí vlastní zkušenosti, jaké jsem to měl já, když jsem poprvé v životě pohladil krávu. Jelikož jsem člověk z města a nikdy jsem neměl tu příležitost, až vlastně do svých 20 let, kdy jsem poprvé byl tady na farmě, pohladit krávu. Přirozeně, když jsem přišel do košaly, tak jsem se bál k ní přiblížit, protože jsem si myslel, že mě ta kráva kopne nebo kousne. Nebo něco podobného. A když jsem si ji hladil, tak to bylo s obrovským respektem a z dálky, aby se mi náhodou něco nestalo. Ale i přesto, že já osobně jsem nechtěl, tak Kršan měl se mnou úplně jiné plány a nakonec jsem tady skončil na určitou dobu. A co jsem vůbec nechtěl, tak bylo se třeba starat o krávy. A jelikož má Kršna nejlepší smysl pro humor, tak mě nakonec dal i tuhletu službu. No a skrze starání se o ně a o jejich krmení a všechno, co k tomu patří, tak jsem za velice krátkou dobu zjistil, že skutečně to jsou velice mírumilovná zvířata, všichni to jsou charaktery, každý má nějakou povahu a velice rychle jsem se s nimi seznámil. V jednu chvíli to šlo až do takových extrémů, které jsem opravdu nečekal od toho prvního bodu, kdy jsem se bál pohladit, až v jednu chvíli, kdy jsem musel jedné nemocné krávě strčit celou ruku až do krku, a to v tu chvíli byl pro mě takový životní extrém, kdy jsem si říkal, tak tohle bych si nikdy nepředstavil, že v životě někdy můžu dělat, ne? A s tou rukou v tom krávím krku jsem si říkal, tohle to je pro Kršnu a jenom proto to dělám, jinak bych to nikdy nemohl dělat. Ne? A že z toho neplne žádný požitek mít celou ruku v krávím plamě a krku. Ale přesto Kršna má rád krávy a když se o ně pěkně staráme, tak nám může dát obrovské požehnání. Celý seznam věcí, které člověk získává jako prospěch z toho, když chrání krávy a stará se o krávy. A jsou to všechno věci jako zdraví a dlouhověkost a prosperita všeobecně. A to všechno člověk může zrealizovat na vlastní kůži, když se sám začne starat o krávy. Všichni z vás, kteří tady nejste, nebo kteří jsou spíše hosté dneska na festivalu,
měli by mít dychtivost si sami někdy vyzkoušet, jaké to je krávu podojit, krávu nakrmit a krávu vyléčit třeba. Okamžitě získáme hlubší vztah k tomu a pak to naše osobní hnutí bude vždycky ještě trošičku osobnější. Teďka bychom mohli přejít k tomu aktu, k tomu uctívání krav Gopuji. Poprosil bych našeho pujáriho, jestli by se mohl ujmout věci. Budeme zpívat zase krátký kirtán. Po půdě, při které může pořád probíhat kirtán, můžeme nakrmit krávy. Jsou připraveny speciální dobroty tady v těch kýblech. A je to prasáda. Je to prasáda. Prosím vás, nesměste jim to. Je to moc dobrý. A po nakrmení kraviček můžeme jako klasicky každý rok označit je otiskem ruky. Ty barvy jsou připraveny tamhle. A ještě bych vám zapomněl na jednu důležitou věc. Jelikož starání se o krávy je velice náročná záležitost nejenom ohledně práce a času, ale také finanční sféry, tak byl založen, už je to delší doba, program na podporu krav a jsou zde přispěvatelé, kteří více či méně pravidelně přispívají na uctívání krav. Tímto bychom chtěli jako farma poděkovat všem těm, kteří se osobně podíleli na financování a sponzorování péče a ochrany krav. A jako hlavnímu bychom chtěli poděkovat bohužel nepřítomnému Loka Sakši Prabhuovi, který velice příkladným způsobem přispěl už celý 170 tisíc korun na ochranu a uctívání krav. Tak prosím, jestli můžeme začít půjdu a malý kirtan. Určitě.